Alaptit je veterinárně hojivá mast, kterou lze použít u všech teplokrevných nepotravinových zvířat k ošetření kožních a slizničních drobných poranění, popálenin, odřenin, omrzlin, proleženin nebo poleptání tlapek psů solí v zimním období. Aplikace Alaptidu je velice jednoduchá. Na poraněné místo pokožky naneste mast ve vrstvě 2 až 3 mm a případně ošetřené místo lehce převažte obinadlem a za občasné kontroly ponechte na místě po dobu potřebnou k podpoře vyhojení rány. V případě, kdy nelze přiložit obinadlo, se mast aplikuje 2x denně, eventuálně dle potřeby. Doba aplikace se řídí rozsahem poškozeného místa a stavem regenerace. Obvyklá délka potírání se pohybuje v rozmezí 3 až 10 dnů, u chronických zanedbaných případů i déle.